Tak, a máme tady další den. Většina lidí vstává do práce nerada, ale to není můj případ. Já mám super kolegy, projekty, které mě baví, posouvají nás i firmu dál a dál a všechno potom dává větší smysl. Do své práce se dostanu i městskou hromadnou dopravou. Prostě žádný problém. A jsme tady. ASECOL je kolektivní systém zpětného odběru elektrozařízení. Hej, zní to trošku strojeně, ale pojďte, já vám tady radši ukážu. Ráno začínám klasicky kávou a pak jdu pracovat. Ale to asi znáte, ne? Máme tady příjemný open space. Nazdar. Ahoj. Čau. To znamená, že kdykoliv potřebujete být po ruce. Ahoj Michale. Čau. Tak faktury jsou v systému, tak to ještě zkontroluj, když tak. Jdu na to. Čau. Ahoj. Podíváš se mi prosím tě na fakturu 155? Jo, je zaplacena. Děkuju. Nemáš zač? A já jdu na poradu. Vážení kolegové, proč jsme dneska tady? Sešli jsme se kvůli tomu, abych vám řekl krátké summary ohledně našeho společnosti. Porady. Někdo je miluje a někdo se snaží tak přežít. Pro mě je to o souvislostech. O tom zjistit, kdo na čem pracuje a co je spojuje. A když okolo stolu sedí skvělí lidi, kteří k tomu mají skutečně co říct, tak je to paráda. Proto ten díl patří vám, protože to vaše úsilí se prostě potvrdilo a děkuju vám. Oběd si můžeme dát společně tady na terase, abychom načerpali sílu do další části dne. Je krásně, veď? Dobrou chuť. Snad jste si nemysleli, že třídíme jenom elektroodpad. A teď zase do práce. Tak znáte to. Meeting, briefing, brainstorming. Ono samo se to neudělá. Ale my děláme něco, co má smysl. Tak, a já mám pro dnešek padla. A jelikož mám zítra služební cestu, tak si vezmu firemní auto už dnes. Ať ráno nestrácím čas. Stefi? Tak šťastnou cestu. Děkuju. Tak takhle tady v ASECOLu fungujeme. Paráda, ne? Tak třeba nikdy na viděnou. Sběr a recyklace vysloužilých elektrospotřebičů, to je ASECOL.